Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 49. 10. 76. 20. 24. 70. 52. 32. 21. 13. 78. 19. 48. 37. 26. 39. 80. 62. 12. A číslo 30. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 0, 2, 6, 7 a 4. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz